Ono záleží na velikosti regionu, tady není až tolik. Znamená, chtěl bych vám poslat, ať za součinnost dobrovolníka trafiku někde funguje dokonale. Myslím si, že to je správně. Přineste prapor. Úplně koukám, jaký máte informace. Máte podrobný. Mám hodně podrobný. Obětavost a věrnost. To je u těch dobrovolných hasičů, ještě když to doplním, samozřejmě ještě ta věc, nespadne to? Nám smysl. Já to takhle tady takhle zachytím, že potom nějak to uchytíte sami. Takže tam je ještě to, že oni ještě splní tu společenskou roli v té obci. Speciálně ty pěchtoví, tam nikdy nic není jiného, tam jsou jenom dobrovolní hasiči. Úplně těch malých obcích, jo. Takže hrajou fotbal, protože běhají. Taky běháte útoky, máte nějaký dorost? Máte nějaký... No, tady máme zástupce nejmenší z řad. Máme celý družstvo, byli jsme na mezinárodní olympiádě, co byla teď v Ostravě, se zúčastnili, vystupovali tam. Takže já vám teda poděkuju za práci, podržení. Taky děkuju moc krát. Vám držím palce, ať se to vyřeší. Ke spokojenosti starostovi, ať podpoří dobrovolné hasiče. Dobrovolné hasiče, děkuji za tu práci, kterou tady vykonáváš. Tisícky let. Nemůžu moc stěžovat, nebo jo? Ne. Hlavně ze starostou spolupráce. Tak jo, to máte starší teda, pravda. 14 let. No, takže to je tak na hraně. To je tak na hraně, to prostě potřebujete řešit, takže... Teď jako já nikdy nechci bojoval, tak vidím to. Takže dorůstá. Čau. Budeš hasič? Čau. Tak se mi to dobrý. Dobrý den. Před náměstí doprava. Dobrý den.